Dobrý den, dámy a pánové, a dnes máme Car-tank. Car-tank je jeden z prvních tanků, které carské Rusko vyrobilo. Tento tank byl vynalezen panem Lebdědem. Navrhl tento návrh jeho císaři a tento se strojil, ale po testech se zjistilo, že malá kola většinou hodně zapadávaly a přední kola byla moc slabá, aby je vytáhla. Tento tank jste mohli také znát pod názvy Netopír anebo Lebdědenkův tank. Tento tank je sám o sobě velice záhadný. Nikdo neznal jeho ráži ani pancéřování. Jediné, co v této době o něm známe, je jeho optická vizáž.